Ahoj, mě se teď dost často obchodníci ptají na to, jak mají vlastně navázat na té zkoušce na to, že se jde řešit biznis. Protože dost často, možná to znáte, mě se takhle hodně ozývají lidi, takový to, pojďme se spolu poznat, uvidíme, jestli z toho něco vznikne. A pak první věc, kterou vám někdy v nějaký příručce obchodní někdo řekl, nejdřív jste s tím zákazníkem povídejte o milion věcech vztahových, o tom, jakou má hezkou skleničku a jak tady má krásně vytapetováno. Jenomže pokud chcete fakt být profi obchodníci, tak jaká je jedna z těch největších obav toho zákazníka? Je to to, že to vlastně jako nebude efektivní, že to nebude stát za to, že to bude zbytečně strávený čas. A teď vlastně s tímhletím takovým napětím vzájemným, tak ví to, co mi předvede, o čem to bude a podobně, tak dost často začínají ty schůzky. A já jsem takhle teda to měl docela dlouho a pak jsem si uvědomil, že opravdu, když jdeme víc k věci, ještě si tam splním dvě důležitý, fakt zásadní pro mě metody, které používám, tak nejenom to, že se při té schůzce cítím já líp a ten zákazník taky, ale opravdu z toho mám mnohem lepší výstupy a mnohem míň těch schůzek končí ve fázi rozmyslím si, uvidíme, zavoláme si 20krát a podobně, což je za mě fakt skvělý a zamezím těmhle těm potom negativním věcem, který musím já řešit. Každým volat, už jste si rozmyslel, ještě to dotáhnem a 20 věcí. A fakt si jako na rovinu řekneme, jak to vypadá. To, co mi k tomu opravdu pomáhá, je na začátku si s tím člověkem stanovit jasný cíl té schůzky a časově se ho ohraničit. Pane Nováku, skvělý, fajn, že jsme se takhle potkali, že máme na sebe takhle tu chvilku, aby jsme se mohli popovídat. To, co by mělo být tím cílem té schůzky, máme na sebe teď fakt jako 45 minutek, tak ať jsme efektivní, tak je za mě. Představit si, jaký jsou vlastně všechny ty výhody, které vám můžeme ukázat. Trošku zjistit víc o vás, aby jsme napasovali to přesně na to řešení, aby jsme se nebavili o něčem, co by tam bylo jako zbytečné. Jasně si stanovím nějaký cíl, odkryvem si ho, nějaký časový omezení a ten člověk není ve stresu, jak dlouho to bude trvat a podobně, odladíme si to a nestane se mi, že v půlce zkoušky odejde. Musím, už něco běží. No a třetí věc, která mi v tom hodně pomáhá, je si vlastně jako odsouhlasit, jak budeme začínat, co je ten start. Takže pane Nováku, já se vás jenom teď na začátek na pár věcí zeptám, ať můžeme být co nejvíc konkrétní a ať to ohnu. Zkusku přesně k tomu, co by vás zajímalo a s čím bychom vám mohli pomoct. A teď tady půl hodinu prostě nestrácíme tím, že tady budu mluvit a představovat něco, co vás vlastně nezajímá. Můžu se teda na pár věcí zeptat? A vlastně se to jako od něj nechám odkývat, aby to neznělo jako výslech, abych nezačal hned, takže sedli jsme si. Aha, pane Nováku, takže kolik tady máte obchodníků, jakým způsobem vám funguje biznis, jak tady spravujete data, jakým způsobem teď pracujete, aby se ten člověk necítil fakt jako výslechu. Takže si to tímhle tím uvedu. A když máme k tomu ten cíl, máme to nějak časově ohraničený, uvedl jsem si to, že opravdu jdeme zjišťovat potřeby a ne to, že teď já jdu dělat prezentaci na věci, které vlastně nevím, které by ho zajímaly, když neznám tu potřebu a neshodli jsme se na ní. Takže tyhle ty tři věci, když já splním, tak máme mnohem jednodušší ten výstup. Je to jasnější si potom na konci říct, ano, je to zajímavý, ne, není to zajímavý. Druhá věc, spadne takový to trošku nepříjemný pocit na začátku té schůzky, že vlastně, jako jo, ty mi jdeš něco prodávat a já tady jdu obhajovat a řešit, co je fajn, co ne. A prostě najednou ty schůzky mě fungovaly mnohem jednodušeji a mám na tohleto i feedbacky od hodně obchodníků, kteří se naučili jít víc k věci, stanovovat si ty cíle a nějak si to časově omezovat, že je to pro ně efektnější a vlastně to víc baví. Takže příště, až budete na nějakém meetingu, zkuste třeba zapřemýšlet nad těma třema bodama, možná vám taky pomůžou. Mějte se hezky a hodně úspěšných obchodů.